Výšku a vysunutí volantu můžete nastavit tak, závisí na verzi, aby co nejlépe vyhovovala vaší pozici při řízení. Posaďte se na sedadlo řidiče a poté spustěte tuto páčku pod volantem. Upravte polohu volantu tak, aby vám vyhovovala, a zvednutím páčky volant zajistěte ve vybrané poloze. Ucítíte mírný odpor. Úplným zatlačením páčky do výchozí polohy zajistěte volant v dané poloze.